Biblické slovíčko pro děti. Hrdinové víry. Mojžíš, začátek příběhů. Tohle je Mojžíš. Ahoj. Mojžíš byl potomkem Josefova bratra Lévyho. Ahoj. Josef a jeho bratři měli hodně dětí a vnuků, kteří žili šťastně v Egyptě. Na trůn se však dostal nový faraon, který neznal Josefa ani to, co pro Egypt udělal. Tento farao se Izraelců bál, protože jich bylo v Egyptě mnoho. S jejich spokojeným životem byl konec. Farao udělal z Izraelců otroky. Nutil je pracovat dlouhé hodiny a stavět egyptská města. Ale počet Izraelců stále rostl a s ním i jejich síla. Farao proto vyhlásil zákon, který nedovoloval malým izraelským chlapcům v Egyptě žít. A tady začíná Mojžíšův příběh. Když se Mojžíš narodil, jeho matka viděla, že je to zvláštní dítě. A tak ho 3 měsíce schovávala. Když už to dál nešlo, dala ho do košíku a poslala po řece Nil. Mojžíšova sestra zůstala na břehu a pozorovala, co se s jejím bráškou stane. Brzy na to přišla faraonova dcera. Uviděla košík a poslala služebnou, aby ho vylovila. V košíku uviděla dítě a bylo jí ho líto. Poznala, že to je izraelský chlapec. Mojžíšova sestra Miriam se zeptala princezny. Haló, můžu sehnat izraelskou ženu, která by se ti o dítě postarala, než vyroste. Aha, šop. Miriam došla pro svou matku a ta o dítě pečovala, dokud nevyrostlo. Mojžíš vyrůstal na faraonově dvoře jako syn egyptské princezny. A tak se Mojžíš, izraelský chlapec, který neměl přežít, stal adoptivním vnukem faraona. Žil v paláci, kde ho Bůh připravoval na veliký úkol.